já jsem Dana a my jsme se rozhodli v dnešním videu ukončit polštářkovou sérii. Už máte ve videích zapínání na zip, hotelové zapínání a poslední, které nám scházelo, je zapínání na knoflíky. Takové to úplně klasické. Takže dneska si ukážeme, jak na to. Můžete zvolit buď klasické knoflíčky, nebo i třeba z velké dekorativní a udělat si zapínání ve středu. Všechno si povíme. Budeme potřebovat jen polštář, pro který ten povlak bude, látku a pak samozřejmě ty knoflíčky. Takže pojďme si ukázat, jak si spočteme látku, jak budeme stříhat. A jak tedy budeme správně stříhat, aby nám to vyšlo a na co všechno musíme dát pozor. Jako první budeme řešit vzor. A to jestli je jednostranný nebo oboustranný. Protože pokud chceme, aby nám od spodní strany polštářku vždycky šel jednostranný vzor vzhůru, musíme ho nahoře sešít. A to je jediné, čím se liší látka, která je obousměrná. To znamená, že mám jedno, jestli mám nahoře nebo dole, anebo jednosměrná, kdy tam třeba sedí medvídek, nebo je tam vzor, autíčko, cokoliv, který nám roste. Potom, co bude důležité pro nás, je ještě knoflíček, jak je velký knoflík. Vemte si to tak, že ty přídavky na knoflíkovou lištu budou vždycky dvakrát tak velké než knoflíček. Já mám knoflík 12 mm, takže jsem pro lištu přidávala všude 2,5. Ano? Když si vyberete veliký knoflík, třeba 3 cm, tak vaše lišta musí být 6. Tak. A ta poslední věc, která je důležitá, je tedy velikost toho polštářku. Já jsem si vybrala klasickou velikost 40 na 40, protože prostě tu mám všude. Jak jsem to tedy udělala? Šířka polštářku bude 40 plus 3. Dejte si trošku širší záložky, bude se vám to lépe dělat. Takže mám 1,5 na každou stranu. No a potom mám 40 a na jedné straně 2x2,5, což je 2 šířky té knoflíkové lišty. A zase 40 a 3x2,5. 3 šířky knoflíkové lišty. Zkuste to teď moc neřešit, nepřemýšlejte o tom, zkuste mi to věřit, protože to 100% vyjde a hned uvidíte jak. Takže budeme mít vždycky velikost polštáře, podruhé velikost polštáře, na jedné straně 2 šířky lišty, na druhé 3 šířky lišty a na šířku polštáře si dáme šířku plus 3. Když byste měli ten polštářek rozdělený, tak to budete mít úplně stejné, s tím rozdílem, že budete mít prostě 2 kusy, kdy tady budete mít ještě 1,5 na šéf a 1,5 na šéf pro každý díl. Tady budou 2 knoflíkové lišty a tady 3. Je to jediný rozdíl, že nahoře bude šéf a vždycky budu myslet na to, aby můj růstový vzor tam seděl takhle. Směrem ke knoflíkové liště tou spodní stranou. A to je všechno. Pojďme si to ukázat, jak to opravdu bude vypadat. Vidíte, že já jsem si vybrala látku, která je obousměrná. Vidím to tady na těch stromečkách. Že jedny rostou sem na tu stranu, jedny tam. Takže já si s tím nebudu dělat hlavu a budu stříhat polštář pěkně v kuse. Určitě dejte pozor, ať začnete jakože po níti. Já si vždycky srovnám kraj. Takže první čára je jenom pro srovnání. Tady já to odstřihnu. Tam nic nezůstane. A říkali jsme si z jedné strany 3 a z jedné strany 2 knoflíkové lišty. Já si ráda pomůžu pečvorkovým pravítkem, pokud ho nemáte, odměřte si metrem. Jo? Tam je to jedno, já si udělám poprvé 2,5, hned po druhé 2,5, proto mám tahle pravítka ráda, že to je snadný. Kdyby vám křída nekreslila, je to taková krejčovská vychytávka, když si ji trošku nasliníte, bude vám určitě psát. Jednou po druhé. Teď si naměřím 40. Tam budu mít tu polovinu toho polštářku. Já tam posunu takhle, abyste vždycky viděli. Je dobrý být přesný, protože pak se vám ten polštářek nevyšišatí. Tady máme střed. Ještě posuneme, uděláme znovu 40. Tak já to ještě posunu kousek, ať se mi vejdete do obrazu. Já když to všechno posčítám, tak potřebuju 92,5 cm látky. To znamená, že na 3 polštářky mi stačí metr. Tak, udělám si
Konec té druhé základní části. A teď potřebuji udělat 3krát těch 2,5. Pak si pomůžeme žehličkou a už to bude legrace. 1, 2 a po třetí a tam to ostřihneme. Už si nebudete za těch 2,5 nic přidávat. Tak. Teď už jenom udělám kolmice. Pro mě je to snazší takhle, ale záleží na vás. Já se opřu tady na středu. Zase si to srovnám, protože ta látka nebyla perfektně a dokonale ustřižená. To není žádná, když si ji koupíte. Nebo když si ji ještě seperete. Tak. Pořád si držím kolmici ke středu, aby mě to vyšlo. Říkali jsme, že do šířky si přidáme 3 cm navíc, takže já si udělám 43 a vymaluju si šířku toho polštářku. Tady to budete mít trošku těžký, abychom se vešli do obrazu. 43. Vidíte, že už tam potom nerýsuju přídavky na švy, už je v tom mám tedy započítaný. Bude to o to jednodušší. A jenom to po těch krajních čarách odstřihneme. Opravdu už nebudeme nikam přidávat. Tak, tady jsem v kolmici. Poslední kousek kolmice tady. Ještě kousíček. Tak. Je důležité, aby to opravdu bylo v kolmicích. Máme nakresleno a opravdu to vemte a vystřihněte si to po těch čarách, které jsme si namalovali. Vždycky po těch krajních. A pak to hned budeme žehlit. Máme připraveno na žehlení. Dala jsem si nejprve tu stranu, kde mám 3 šířky té knoflíkové lišty, jenom to přelízneme. Pokud jste kreslili frikcionem, tak nedělejte žádné žehlení dopředu, nebo vám to zmizí. A zahneme poprvé. Tak. A hned po druhé. Trošku teplá práce, ale já to mám ráda. Já vždycky říkám, že žehlení nám ušetří spoustu měření a i zbytečného přečívání. Já si to rovnou požehlím, ať mám ten polštářek hezký, protože už se mi moc nezmukla. Hned jak to máte takhle, tak si tam píchněte 2-3 špendičky. Budeme šít tady v té hraně. Tak, třetí. Já si to poposunu. Opravdu už to můžete rovnou žehlit. Já nevím, jak to máte vy, ale já už si pak většinou tu práci tolik nezmuklám, když to dlouho netrvá. Takže. Tak, a na té druhé straně máme jen ty lišty 2. Takže zahnu poprvé a po druhé. Uvidíte, jak nám to mazaně a jednoduše vyjde. Tak, 2. A zase si to našpendlíme. Jen si dejte pozor, ať to máte našpendlené tak, aby se vám to správně dávalo do stroje. To znamená takhle. Vždycky na to myslete, jak to budete do stroje strkat, ať si nekomplikujete život. Jako první budeme prošívat tyhle hrany. Já bych teď udělala rovnou tu věc, že bych si označila knoflíkové dírky na té jedné straně. Pokud mám obousměrný vzor, je to úplně jedno, na které. Pokud vlastně i u jednosměrného už to máte teďka jedno, protože už jsme to vyřešili, ano? Pokud máte jednosměrný vzor, sešíte si to nahoře, ať to máte stejné jako my. A je to. Najdeme si půlku a podle velikosti knoflíčku to budeme řešit. Já si dám do půlky značku, já to mám 21,5. Takže moje polovina je tady v tom špendlíčku. Když si vezmu knoflík, tak já budu chtít, aby mi tam takhle seděl. Takže začátek mého knoflíku bude tady. Takhle já to budu dávat do stroje. Tady potom bude moje knoflíková dírka. Já mám ráda označit si všecko, když u toho žehlení stojím, tak si udělám všechny značky. Já si dělám na polštářích knoflíky od sebe tak 8-9 cm. Takže udělám 9 od toho konce dírky na jednu stranu. Tady bude druhá dírka. Fix nám stávkuje. Zase od toho začátku té dírky 9 jsem dělala. Tak dám 9 i na druhou. On vám stačí označit si jenom začátek té dírky.
Vidíte, jak to na to nechce psát, na to postříbřený? Dobře, uchýlíme se ke křídě. Tak. A rovnou si označím od konce nějakých 6 cm, včetně švové záložky. A to bude to upevnění té knoflíkové lišty, aby se nám nešklebila a nevylejzaly nám rohy polštáře ven. Tak, takže tady mám ukončení a 3 knoflíkové děrky. Pokud máte tu lištu robustní a bude tam třeba jen 1 nebo 2 obrovské knoflíky, rozměřte si to podle toho, ale vždycky by to mělo těch 5-6 cm od konce být uzavřené. No a teď budeme rovnou všechno ušít. No a v tuhle chvilku to jenom prošijte tak, jak jste zažehlili. Máme vždycky 2krát zahnuto. Tak prošijeme, my říkáme na šířku bodky, to znamená 1 až 2 mm od hrany rovným stehem. Nezapomeňte si na začátku normálně zapošít a jedem. Polštáře jsou fajn a rychlá práce a vždycky to potěší i jako dárek. A v podstatě vyměnit povlak na polštáři znamená udělat velmi výraznou změnu v interiéru. Je to věc, kterou já mám hodně ráda. Budeme mít jednu stranu. Vezmeme si hned tu druhou. Aby se vám hezky šilo. Máme druhou stranu. Tohle je ta strana, kde mají být knoflíkové děrky, takže já si teď přehodím patku na patku našití knoflíkových děrek. To byste u svého stroje měli mít a měli byste i vidět, jak vám to funguje. Tady se vkládá, já rychle ušiju knoflíkové děrky. Dáme si patku. U většiny strojů se stahuje ta nožička. Přehodíme si program. Tak, já si trošičku prodloužím stehy, protože je hodně hustá. Já mám začátek dírky tady a potřebuji směrem dozadu, takže ji tam takhle vložím a budu si hlídat po stranách té velké patky, abych byla na středu té knoflíkové lišty. Tak pěkně na začátek, vycentrovat, ať máte patku rovně, aby vám to fakt hezky vyšlo a ušijeme knoflíkové dírky. Tyhle stroje jsou hrozně fajn, že to dělají sami, že mám všechny dírky stejný, já to mám ráda. Takže vyšijte si dírky a pak si řekneme, co dál. Máme vyšité a prostřižené knoflíkové dírky. Dejte si pozor, ať si nepředsvaknete ty uzávěrky. Já to nejčastěji vždycky dělám tak, že si tu dírku takhle ohnu, cvaknu si nůžkami a potom to doprostřihnu. Nikdy to nedělejte páradlem. Mně se jednou stalo, že jsem prořízla dírku 12 cm dlouhou a to nechcete. Takže teď si složíme lištu přes lištu. A to je právě ten důvod, proč jednou bylo o jedno navíc, protože my to pak uděláme takhle. A vidíte to 1, 2, 3, 1, 2. Jo, takhle nám to vyjde. Uvidíte hned, jak to došijeme. Složte si lištu nad lištu. Úplně děsně přesně. A zašpendlete si to v koncích. To, co teď budeme šít, bude tady. Tady, tu krátkou a po čáře zpátky. Takže dejte si tam špendličky, tak ať vám nejméně překážejí. Ať vám to zapínání zůstane hezké a vyrovnané. Na druhé straně taky. Otočíme, urovnáme lištu nad lištu. Hůř se to dělá, když jsou ty knoflíky veliký. U těchto malých je to brnkačka. Takže tady a tady.
Já to mám ráda takhle jen na 2. Takže ještě jednou budeme šít. Tady po té otevřené hraně, potom napříč uzavřeme tu lištu a tady pojedeme v těch původních stezích. Jdem na to. Takže zase za bodku, to znamená za 1 až 2 mm od kraje, zapošijem. Dejte si pozor, ať se vám tam ze spodu nic nechytí. Tohle jsou takový místa, že už jsme skoro hotoví, člověk trošku ztratí ostražitost. Dojedeme k té značce, zapíchnu jehlu, otočím se na jehle, tenhle špendlík si vytáhnu. Pokud se bojíte, že se vám to roztrhne, můžete tady i zapošít. Můžete klidně přejet celý zpátky a ještě jednou dopředu, ať vám to drží. Hezky se strefte do těch původních stehů, znova se otočíme na jehle a pojedeme v tom původním šití. Pěkně klídek, na konci zapošít. Vyndám si špendlík a udělám to ještě jednou. Vidíte, že to jde dobře, není to nic složitýho. Ale pořád jste se ptali, jak na ty knoflíčky, tak dneska to tu máme. Takže otevřenou stranu jako první, aby se nám to nepohnulo. Ve značce otočit na jehle. Přes celou šířku té knoflíkové lišty si můžeme zapošít. Trefíme se do původních stehů. Otáčka. A potom původním prošití na kraj a zapošít. Máme to ukotvené. To znamená, že nám tady vyšlo takhle pěkně ukotvené to šití. Jo? A teďka potřebujeme ten polštář otočit. Pojďme se na to podívat. Když byste chtěli mít ty knoflíky na tom středu, že by to byly velké dekorativní knoflíky tady, tak si to připravíte takhle, usadíte si to, uděláte si vrozík značky, převrátíte a už jen sešijete ty boční kraje. Pokud chceme mít to zapínání dole, jak je to v polštáři běžné, když ho chci mít takhle, tak to udělám tak, že si chytím to zapínání, tak aby ta horní strana byla na vrchu a přetáhnu to přes ní. Otočím to do rubu a sešiju stranu. Důležité je prostě uhlídat, aby ta horní strana byla ta, co nám končí v té hraně. Dám si špendlík a sešiju boční kraj. Nechávali jsme si 1,5 cm, to znamená, že za 1,5 cm budeme šít. Pokud potřebujete, dejte si tam špendlíčku víc, pokud potřebujete, já si to vemu takhle rovnou, zapošijem pečlivě ty kraje. A sjedeme to nakonec. Druhou stranu uděláme úplně stejně. Takže už se blížíme do finále, máme to opravdu na dosah. Tak opatrně, ať se nám na konci něco nepokazí. Tak. Na té druhé straně to musí být stejné. Podívejte. Musí to vypadat uvnitř takhle. Vidíte? Z jedné strany nic a z druhé strany celá lišta. Tak, aby ta dírková byla jako utopená. Vidíte to? Dírková je uvnitř. Srovnám si zase hranu, případně si to našpendlím. Já to teďka vemu trošku na prudko. Zapošijeme a jedeme. Jenom nezapomenout, že jsme nechali prostě 1,5 cm, abyste neušili úzký šev. To by vám docela výrazně změnilo rozměry toho polštářku. V tuhle chvilku už potřebujeme tyhle okraje jen začistit. To znamená, pokud nemám overlock, entluji, pokud mám overlock, mohu to sjet s overlockem. Já to v tuhle chvilku rychle přeentluji, aby jsme nemuseli prohazovat stroj. Když máte látku jako já s trošku hrubší strukturou, udělejte si ten entl širší. Vždycky u entlování platí, že čím je ta látka hrubší, tím hrubší stehy dělám. Aby se nám to nevytrhávalo.
jedna strana, šupem druhá, takhle ji tam klidně přistrčte. Tohle jsou super projekty. Snadné střihání, rychle hotovo, radost veliká. Tak, zapošíjem přes tu lištu. Tak. Odstříhneme si nitečky a budeme polštář otáčet. A jestli pak víte, co je to poslední, co nám chybí? No jasně, knoflíky. Takže otočíme, já si odstřihám ty nitky, já tam uvnitř nemám ráda. Tak. A teď při otáčení. Když budete otáčet tu lištu, už si tady zlomte to prošití. A rovnou ho tam takhle vystrčte a budete mít nádherný roh. Takže ještě jednou. Otáčím. Rovnou si zlomím to prošití a trošku zatlačím a vidíte, že mám krásný rohy. Nebylo to vůbec nic těžkého. To samé udělám v těch druhých rozích. V polštářích rohy většinou nesestřiháváme, protože by se nám snadno vyšoupaly a prodřely růžky. Takže přiložím k jedné straně, protlačím a vystrčím si ho. V nejhorším případě zavřenými nůžkami. Tak, ještě přiložit k jedné straně a roztrčit. A máme všechny 4 růžky. Vidíte? Tenhle vzdoruje. On to prostě chtěl vám to ukázat, jak se do toho šťouchne nůžkama. Takže zavřu zavřenými nůžkami, z lehínečka zatlačím, abych si nepropíchla látku. No a máme. Vidíte to? Máme ušito. Vy si teď označíte jenom umístění těch knoflíčků. Vždycky musí být na středu té lišty a v prostředku té dírky. Nejsnažší je píchnout tam tužkou nebo propiskou a udělat si uvnitř té knoflíkové dírky značku. Jako bych to udělala takhle. No, takhle píchnu v prostředku a tady bych si přišila knoflík. Knoflíky přišít určitě zvládnete. Takže my máme hotovo. Tak co? Jak vás šití knoflíčkových polštářků bavilo? Pohodovka, ne? Je to jednoduchý a hezký. A hlavně prostě jsou krásný. Polštářky vždycky potěší. Takže pokud se vám šití se mnou líbilo, dejte mi like, ťukněte si na odběr, ať vám žádné videjko neuteče a taky se nezapomeňte podívat na portál Šití s Danou, co je tam nového. Mějte se krásně.